Ahoj lidi, já jsem Jarda a dneska si zahrajeme hru Euro Truck Simulator 2. Takzvaný muťák. Takže, zase tu máme jeden problém. A to je ten, že si nemůžeme vybrat žádný náklady. Jo, tady už nějaký je. Vlastně jsme teďka v té firmě, jak si můžeme, ale jinak to opravdu se nešlo vybrat nějaký náklady. Takže my si vezmeme tady ten, je to nějaký traktor 11 tun, to máme na to toliká hodin. Jak se můžeme zeptat, jako se volá riaditel? Zkusím ho je pozdravit, teda jestli to je na mě. Ne, to nechci. Takže my jdeme dál, my si jdeme pro ten náklad. Zřejmě to asi na mě nebylo, ale nevím, jako to se bavili o nějakým řediteli. A jako si říká ředitel zeměkoule, tak to zřejmě asi bylo na mě. Tam někdo se ptá, jestli go, někdo řídí s někým, ale prosím vás lidi, pokud také chcete psát, na mě oslovujte, koho tím myslíte, nebo komu tu otázku takzvaně pokládáte. Ne. Ne, jsem si blbě najel. Takže zkusíme to znova. Ne, sakra. Tak co, připojí se? Počkej, jak to je? To je nějaká chyba. Já jsem tady... Teď jsem ten náklad přece potvrdil, ne snad. Takže jdem znova. Prostě tady byla nějaká chybička, se vloudila. Vybíráš teďka? Vypadá to, že jo. Ale jako by přistál bych takzvaně bohu, že jsem si ten náklad takzvaně potvrdil. Takže my jedem dál, teda jedem si pro ten náklad. Jo, už tady je. Takže si ho připojíme, pokud se nám to povede. Počkej, dobrý. To šlo? Takže jedem. Takže máme to 1619 km. Co vezem? My vezem traktory 11 tun. Máme 100, bychom měli získat 1570 korun. Máme na to 51 hodin, pár minut. Takže co říct tomu? Takže my jedem. Počkej, my si zatapujeme ještě majáky, protože u tohle bychom asi zřejmě měli být zapsaný, no zapsaný ne. Zapnutý majáky, takhle. Prostě nějako... Prostě abychom byli vidět. Teda nevím, ty katal jsme nali na obrvách, tak doufujeme, že nás to nepotrestalo. Takže my jdeme dál, my jdeme tady... Teď necháme ty ostatní lidi, jak tady jsou, ale já fakt ani nemám čas, protože se baví, jestli někam pojedou nebo nepojedou. Takže my jedem. Jsem teda zvědavý, jestli tam vůbec dojedem. Protože asi opět teda potkáme nějakýho vola, který to do mě třeba našije. Jako to bylo ve videu 50, pardon, ve videu 51. Tak se na to podívej. Jinak tohle by mělo být video 53. Dobrý, teda tam, abych pravdu řekl, vůbec tam nevidím.
Takže tak doufíme teda, že opravdu do nás to nikdo nenašije. Takže jedem, jedem. Hele, ty větrníky, nebo ty elektrárny. Tohle se tady začíná rozmáhat po republice o 106 teda. Počkej, teďka ani nevím, kde to jsme, ale měli bychom být stát v Bratislavě. Fakt nevím. Vůbec nevím, kde to jsme. Protože jsem se vůbec nepodíval, kde to jsme. Ale uvidíme. Je nějaký hraniční přechod, tak by to mohlo být. Taky podíváme se, tamhle je slovenská vlajka. Kudy to vlastně jedem? Kudy nás to táhnou? Jo, do Rakouska, no jo. Jasně. Vypijeme přes Rakousko, ale proč nás, když jedeme do té Anglie, proč nás táhnou přes Rakousko? Teda my jsme teďka vlastně, my jsme byli v Maďarsku, myslím, že. Tak to jo. To vysvětluje. Ale já jsem pozdravil Rusáka. Tak to teda nevím. Tak to byl nějaký slušný Rus. Takže jdem dál. Takže co tady máme za... Jo, počkej, musíme odbočit. Musíme zapomenout. My si teď dáme tohle pohled, protože fakt není vidět. Jo, jdem. Snad to vyjde. Jo, už to vyjde. Tady je výhoda tohle pohledu. Že je takzvaně, můžu si dát takzvaný ptačí pohled, což je úplně výhoda. Protože takhle vůbec není vidět. Také skoro není vidět, sice je vidět, ale prostě je to lepší. Takže mi jeden směr Linz, Salzburg. Takže jeden do Solných. Počkej, co to je Salzburg? To je Solný hrad nebo důl? Teďka, abych řekl pravdu, nevím. Nebo Salzburg. To silné město. Nevím. Jak pravdu řekl, momentálně mě nic nenapadá, co by to mohlo být. Solnohrady. By měl být Solný. Salzburg. Myslím, že Solnohrady, a nejsem si fakt jistý. Takže podíváme se na stav. Zatím jdem v pořádku, ale je to zatím předběžný. Protože nám chybí ještě do cíle 1500 km, což je pěkná dálka. Když bychom měli nějakou v singlu, tak to by bylo minimálně na 3 zakázky. Zakázky, ne? Co to říkám za hovloviny? Na 3 zastávky, takhle. Protože to máme na 51 hodin. Minimálně 3-4 zastávky by to bylo. Naštěstí teda tady nám bude stačit vlastně ani jedna, protože my jedeme v Hluťáku. Takže my to najedem, ne najedem, ale sjedem to na jeden zátah. Takže uvidíme. No, ještě se podíváme, kdo tady je. No, v nejbližší okolí nikde nikdo. Což jako... Ne, že by mi to vadilo, ale... Můžeme to takzvaně pálit. Počkej, tady jsme už byli, myslím, že. Ale tenhle typ křižovatky se mi líbí, pokud to teda lze nazvat křižovatkou, ale myslím, že jo. Ne!
Sakra, to mi nějak moc nevyšlo. Vidíš to, zase bylo takový to pravidlo železo magnet. Tak jedem. Máme tu půl kiláku na čerpačku, ale uvidíme. Zkusíme si vzít naftu. Schválně, kolik budeme platit. Je to nějakých 80 litrů. Budeme počítat 30 korun, 2400, no. Nevím, no. Měli bychom se vejít do 4000. Čistě teoreticky teda. No, takže si načepujem. Jo, tady je ten hráč, ten nějaký ten Mosomat, co to je. Takže, kolik si vezmem? No, 2500, jsem to taky nějak říkal. Samozřejmě nezapomenout zkásnout. Ne, je tam opravdu chrápe. Nic nejde. Nic nejde, dobrý. Takže jedem. Takže opět si dám takzvanou menší podmínku, no podmínku, takový předsevzetí bez nehody, samozřejmě bez nějakých škrabanců, bez pokut a tak dále. Ne jako v minulém videu, že taky jsem si to dal takhle, ale bohužel někde jsem to asi trošku odřel. Zřejmě někde při výjezdu nebo nájezdu do křižovatky nebo prostě někde takových těch situací. Takže jsem to nesplnil a myslím si, že jsem platil i pokutu v minulém videu. Za rychlost. Možná i dvě. Ale fakt už si fakt nejsem jistý. Ale to jsem měl jenom jízdu asi možná cirka 500 km, ani ne skoro snad. Jelikož ty má 1700 jsem měl, sice už nějakých 400 km nebo 300 mám odjeto. Takže tady je vysoký riziko, že to prostě nedovezu celý. Jo, pozdravil, uvidíme tohohle Kašpara. No, ten možná taky pozdravil. Takže co tu máme za směr? Linz a Salzburg. Takže Solnohrady. Jaký David? David? Nevím, kdo to je. Davidu chodí miliony po světě. Furt Innsbruck a Salzburg. A Linz. Linz už vlastně ne, protože Linz je tady. Takže my bychom se měli snad blížit. Teďka nevím, jestli půjdeme i přes Českou republiku, ale asi ne. Takže my pojedeme jenom v Rakousko, Německo. Teďka ani nevím, jestli pojedeme trajektem, nebo jestli nás potáhnou tunelem pod La Manche. Uvidíme. Tu mi je ještě hodně daleko. Nějakých 1000 km na trajekt, nebo na... Prostě na La Manche, no, jak to říct. Prostě na vlak.
Takže kde jste ty lidi? Vy se přibližujete, nebo se vzdalujete, anebo jste někde pode mnou? Asi zřejmě budete pode mnou. Takže máte zřejmě asi jeden z vás bude mít stejnou cestu jako já, možná teda. Počkej, ježišmarja, co se to stalo? Já jsem vlastně někde zapomněl odbočit. No jo, takže to jsme v prdeli, takže já se musím někde otočit, nevím kde. Samozřejmě, kdyby tady nebyly ty svodidla na vpravo tady, tak se otočím na louce tady, de facto, už to tak nějak řeknu. Ale jelikož teda tady jsou, tak musím jít tak daleko, dokud se prostě neotočím. Někde. Uvidíme, nebo se zastavíme a koukneme se na mapu, to bude asi nejlepší. A koukneme se, kvůli se to dá takzvaně objet. Ne, počkej. Koukneme se kudy kam. Prostě nějakou jsem zapomněl někde odbočit. Jo, počkej. To je jedno, počkej, teď ono to je jedno. Tak my to vezmeme tudy. Víc se nic neděje. Ne. Ta nás to zase syklo někde jinde, ale já chci... Kusíme to tudy. Jo. Vypadám tudy. To je dobrý. Takže jsme si možná teda prodloužili cestu o něco. A to nevadí. Tak se podíváme po krajince, no bože. Takže už to nebudem takzvaně hrotit, ale prostě nevšímám si ty minimapky, protože jedu tak jako, dalo by se říct, poslepu. Si se občas takzvaně okem se tam kouknu, jestli ještě vůbec mám tu červenou čáru, takzvaně, když to tak nějak řeknu. Většinou si to všimnu, když už tam není. No nic, tak jdem dál. Takže za kolik máte naftu? Nebylo vidět, to je škoda. Salzburg. Takže my jdeme fakt na ten Salzburg, ale asi nepojedeme, protože tady je odbočka na Salzburg. Ale my jdeme rovně. Uvidíme teda, kam až dojedeme. Jestli vůbec někam dojedeme. Protože tady začínám pěkně zmatkovat. Místo, abych se takzvaně hleděl trasy nějaký. Prostě koukám úplně kdo jí kam. Počkej, co tady je? Ježišmarja, co to bylo? No jo, takže nic. Takže se to opět nepovedlo. Takže se to opět nepovedlo. To je v prdeli. Ale abych pravdu řekl, tak já jsem si vůbec ty cedule upozorňující na rychlost vůbec nevšiml. No, jsme v Německu. Jsme u té makrely. Pokud nevíš, čemu říká makrela, tak to radši nebudu ani říkat. Prostě ber to makrela jako velký M. Takže my jdem dál. Kdybych vlastně nejel tuhle silnici, tak bych snad ani neplatil pokutu. To je nějaký Lukas. Buď to je Lukas, nebo to je Lukáš.
Počkej, někdo mě pozval do hry Team Fortress, ale já to bohužel teďka nemůžu. Jo, pozdravil. Teda nevím, kdo to byl teda, možná ten Lukas. Lukáš, nevím, nevím. Zřejmě teda, no už ho nestihne pozdravit. Takže jde videm. Koukám, že někoho dohádíme. Dohádíme toho Lee, co je před náma. Takže doufáme, že ho předjedem. Tak jakože čistě teoreticky bychom ho mohli předjet. Pokud samozřejmě někde na odbočí. No konečně se tady začínají objevovat lidi. Dobrý, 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 pozdravil, teda pokud teda na odbočí, teda teďka nevím teda kam jel ten Lee. Jo, je rovně, takže... Co? Jo, kamaráde, abych pravdu řekl, tohle bych radši nepsal. Protože bude to zveřejněný. Nechci mít s tím problémy. Protože to, co jsi ten znak udělal, já to dám na internet a já jsem na to zodpovědný, takže to nedělej. Počkej, my si tady zajedeme do tohle úplně do toho bočního pruhu, protože my jedeme nikam jinam, než je zdrávo. Což je tady. Abychom zase špatně neodbočili. Počkej, tady to rozpálíme, takže jo, tady ho dožilem. Uvidíme. Dobrý. To jsme předěli. Ten jede nějakou pomalinku, asi má zapnutý omezovač rychlosti, takzvaně. Což jako já jsem to teda hnedka teda vypnul, co to šlo. Protože to fakt je, dosti to omezuje. Proč bych měl 90 nebo 80, teďka nevím, jak je to zapnutý. Když můžete jít 110, muťáku. Za hodinu ujedu 110 110 km a když tam mám 80 omezovač nebo jak, nebo 90, tak jdu 90 km za hodinu. Takže já ujedu o nějakých 20 km víc za hodinu. Takže co tady máme? Ten Lee nás se nějakou drží, plus minus, už nedrží. Drží se. Takže to vypadá, jako by nás chtěl dohnat. 300, 424. Ne, to je jiný. Takže nevím, jestli pojede naproti nám, nebo jestli tzv. Nás dohání. Vůbec nevím teda. To je 53, 50, to je nějaký divný teda. To, abych se mu tzvaně uhnul. Ale vzadu ho nevidím. Jo, tady někdo je. Počkej, radar, radar, radar. Tady jdou nějaký dva pomalu jedoucí vozidla. Takže doufáme teda, že mě nesmete. Kamaráde, já bych tě pozdravil, ale nějakou teďka jsem nemohl, protože se mi to takzvaně lagovalo trošku. Jo, počkejte, tady je to
Radar, dobrý, ten jsme projeli v pohodě. Teda to tady je za to za šikanu. Počkej, my musíme pohnout, protože tam ten jas, nebo jak se to čte, ty nás dohání a já nechci, aby mě dohnal. Protože pak by se to zase začalo lagovat a pokud máme nějaký stejný směr, tak by se mohlo stát, že bychom se mohli mít menší plechový políbek. Takže jedem, jedem. To vypadá, že už se mu vdalujem, dobrý. No a před chvilkou jsme projeli prvním tazvaným, a tomu říkám kontrolním bodem, ten, co jsem si dal, takový ten lomový bod. Takže ještě nás čeká jeden lomový bod. A pak se dostaneme na tu silnici, z které jsme tazvaně sjeli. Ta x kilometrů zpátky teda. Takže to je dobrý, takže jdem dál. No. Tohle si pozdravíme, teda pokud to bude. Dobrý, dobrý. Takže tady máme co za směr, nějaký, nechtěl jsem to přečíst. Máme to ještě 1000 km a 85 k tomu. Takže to máme stále extrémně moc. Teda ještě jsem nezískal zásilku delší než 2000 km. Což mi jako ještě nikdo nesvěřil. Nebo nesvěřilo. Spíš se mi ještě nenašel takhle. To byl asi to přesnější výraz takovýhle. Počkej, tady to máme nějaký takový komplikovanou křižovatku, takže já nevím, kam vůbec mám jet, ale měl bych snad jet tudy. No, jako tam je ten človíček, který zřejmě taky na poslední chvíli si vzpomněl odbočit, takže zřejmě máme stejnou cestu aspoň k nejbližšímu městu. Uvidíme. Zkusíme ho předjet, protože jinak teda nevím. Kdo to je, jaký 71 mo, nevím kdo to je. Ale počkáme si. Ty kamaráde, ty budeš platit určitě pokutu za rychlost. No, nevypadalo to. Si počkáme teda, až mineme ten radar a opět na to šlápneme. Ježišmarja, kamaráde. Pokud teda zastavíš, kde je tam směrky. Dobrý. TT1 mo, ne 71 mo, jak jsem to četl, ale T1 mo. Takže takhle. Teďka bychom si měli podívat, kde to vůbec jsme. Jestli jsme... pardon. Jestli jsme vůbec ještě v tom, v Rakousku. Nebo jestli už jsme v Německu, ale přechod jsme ještě nepřejížděli. Pokud si teda vzpomínám, teda aspoň jsem si nevšiml, že bychom přijeli hraniční přechod. Vždycky svítíme vůbec? Svítíme. Ale je to nějaký Čech, takže nevím, teda opět ho asi nestihneme pozdravit.
Škoda, protože nevím, proč je to zrovna teď jsou zatáčky teda, ale bohužel už ho nestihne pozdravit. A je to prostě zákon schválnosti. Takže mi jeden Frankfurt směr. To je myslím, že v Německu, Frankfurt. Takže už se blížíme zřejmě k hranicím rakousko-německým. Uvidíme, uvidíme. Stále jeden bez poškození, což je dobrý. Máme na to ještě 49 hodin. Jsem teda zvědavý, teda si to opravdu dovezem. Protože máme teda ještě přes půlku cesty. Možná, že si dotankujeme, uvidíme. Zatím to vypadá, že tu jsme sami, takže se nemusíme snad ani bát, že nás tam ty hráči, co jsme je předěli, předjedou. Myslím si, že máme nějaký slušný náskok před nima, takže si vezmeme palivo. Uvidíme teda, jestli... Počkej. A jako se to laguje, takže tu máme nějakého jiného hráče. Uvidíme, kde ho potkáme. Třeba bude taky tankovat. Spíš tankoval. Tamhle ho vidím. Takže do Alba si podáme. Takže jdeme na to. To bude minimálně 10 tisíc. Skoro. Ne, jak to nebo Elmo, ten tady stojí. Jo? Takže zkusíme to Elma dojet. Zrcátku nic nevidím, takže můžeme najet do pruhu. Uvidíme, uvidíme, to byl nějaký tutikaka. Zvláštní jméno. Čus, můžu se zeptat? Je to nějaký... Nestihl jsem to. Jo, zeptat se můžeš. To opravdu můžeš. Ale teďka se mi to nehodí. Tak kdy pak je ten hráč, co jsme ho měli před náma? Ale ty další Rus a naštěstí jde v protisměru. Proč říkám naštěstí? Protože pokud to nějakou toto video přeskákal až sem, tak ze začátku jsem se zmiňoval, že ve videu 51, 52, teďka už nevím, když tak si to najdi, tamto do mě někdo prostě našil nějaký Rus a schválně. Takže potom de facto říkám zase Rus. Počkej, ty bys měl vše vrátit. Zbývá nám 859 km. Takže už máme nějakou půlku cesty za sebou. No, kdybychom si nezajeli
tak máme třeba o 100 km míň, ale to nevadí, tak se prostě projedeme. Teda, jak teďka pravdu řekl, tak se mi tady úplně zamotal kabel od mikrofonu, od sluchátek do židle teda. To se mi ještě tady nestalo. Takže, kdybych to náhodou do něčeho našil, tak to tomu může kabel. Takže si budu muset někde takzvaně přibrzdit. Což teďka by se docela hodilo už nějaký město. A nejlépe ze semafory. A ještě v lepším případě, kdy tam byla červená. Abych se takzvaně to mohl z toho vyprostit, bo, abych ten kabel mohl takzvaně rozmotat. Ale nevím, nevím, teda do žádného velkého města se neblížíme. Ty, on ten kabel prostě nejde vymotat. Takže kamaráde, co děláš? Já tě předjedu, doufejme teda, že kdy to ti nenapadne najet do rychlého pruhu. No, samozřejmě radary, no, ty nesmí chybět. A naštěstí teda to je tady hnedka kousek, takže my to můžeme hnedka pálit. Já jsem měl normálně, teďka se mi to podařilo ten kabel rozmotat. To se mi teda ještě nestalo u těch sluchátek. Normálně jsem měl dvakrát omatanou, takzvaný, jak tomu říct, no. Prostě mám židli točitou. Opírám se jak o sedátku, tak jako o záda, tak ještě mám opřenou ruku. Teďka mi to úplně vypadlo. Prostě jsem loktem opřený o židli a hraju. Takže co kam jdem? Máme NASA na 3, ten nás, jo, to je ten, co jsme ho předělili. Tak tohle uzdravit nebudu, protože ani nevím, jaký má jméno, má se mi otazníky. Ani nepozdravil. Koukneme se na stav opět, kdyby náhodou jsme to někde odřeli o prach. Máme na to ještě 48 hodin. A my tam dojedeme za 16 hodin. Takže máme de facto den a možná i víc dobu. Takže si můžeme někde schrupnout. Klidně. Den. Ale pak teda budeme muset teda hodně pohnout, abychom to vůbec stihli někam dojet. Teda když bychom si den schrupli. No, co pak tady máme? Počkej, jsme ještě furt v Německu? Nebo v Německu, v Rakousku? Abych pravdu řekl, vůbec jsem si nevšiml, jestli jsme přejížděli rakousko-německé hranice.
Což je jako to je zvláštní, ale prostě jsem si toho nevšiml. Takže vyhodl směr. Nevím, co už tam byl směr. Nějakou jsem to nestihl přečíst. Nevím, to je jedno. To jsou ty takový, ty germánský Dortmund tam bylo. Ale to nevím, jestli je v Německu nebo v Rakousku nebo kde vůbec je. A jich pravou řeku vůbec nevím. Nevím, teďka je to momentálně Hanover. To vím, že je v Německu. Takže, že bychom už byli v Německu. To se mi jako nechce líbit. Protože jsem si vůbec nevšimnul, že bychom přijeli rakousko-německé hranice. Uvidíme teda, na, až budeme čipovat naftu zase. Což bych si jako zase rád očipoval. Sice máme, ale uvidíme. Ježišmarja, to pálí. No vidíš to, kamaráde? Ty tam máš určitě poškození, protože jel si moc rychle. Ale já teda... Počkej, co jsi tam dobnul? Vzpomínám si dobře, že jsi dal směrku do leva a jel si doprava, sice pravda, že, týka, že jsi tam teďka objevil, ale abych pravdu řekl, ty se zdáš být nebezpečný. Takže tebe si radši za mě pustím, nebo pustím. Spíš se ti takzvaně vzdálím a při nejbližší příležitosti ti takzvaně ujedu. Nebo ujedu, počkej, vzdáluješ se, mechanik, turus, 209 metrů, 208, 212, takže se mu vzdalujem, naštěstí teda. Ten se zdá jako, že to do nás chce zase nasrat, nebo nasrat, narvat, chci říct. Jako minulé. Ale to je nějaká slezina. Ježíšu Maria, co děláš? Ach jo, no taky se takhle otáčím, to je pravda. A ty si jeď, já tebe pustím. Ty jsi ještě mechanik ruskej, takže ty si jeď. My budeme stejně odbočovat, teda pokud samozřejmě nepojedeš naši trasu, což jako koukám, že asi jede. Uvidíme, uvidíme teda, jo, jede samozřejmě. A koukám, že to docela pálí. A počkej. Máme, vlastně nemáme přednost, teď si musím podívat, do ty má přednost. Abych teda pravdu řekl, nemám páru, myslím, že on by měl přednost, kdyby někdo jel zprava. Pokud budem brát jako přednost zprava. To mechanika necháme radši odjet, prostě když jsem viděl, jak tam jezdil. Jak tam narval do těch svodidel, takže měl takzvaně takovou tendenci to do něčeho nebo do někoho našít. Což jako bych nerad. Aby do mě zase někdo takzvaně našel někdo něco. Takže si jeď, kamaráde. Počkej, počkej. Dobrý. Jo, my se teďka zastavíme na ty pumpy, jak jsem říkal. Já si musím zjistit, kde jsme, protože vůbec nevím, kde jsme. Tady jestli nějakou pumpu ještě vůbec potkáme.
myslí, že ho doháníme, takže radši ho nechám jít. Teda sice počítá s tím, když ty by nějaká čerpačka, že i on si zjede na, ne na benzín, ale pro naftu. Hele, tady jsou ty hranice. Takže bychom měli být čistě, vlastně my už jsme tam už v Holandsku, to už byla holandská vlajka. Takže my nepojedeme do Anglie, zřejmě asi pojedeme do Calais. A vezmeme to přes vlak. Ale uvidíme, uvidíme. Já si teď vezmu naftu. A doufíme teda, že nikdo teda nepojede teda, aby mě někdo smetl. Radši teda správně, jak máme najet, si najedem. Takže vezmeme si. Uvidíme, kolik toho poberem. Dobrý. Teda pojedem, kdyby náhodou někdo chtěl teda ještě čipovat. A kouknem se, kudy pojedem. Se mapo. Ne, počkej, proč to nejde. Rotterdam, takže mi pojedem trajektem. My musíme směr Felixstowe, ne, byl to ještě. Takže už to bude de facto kousek. No, takže jedem dál. Co je? Dobrý. Takže opět si dám tenhle pohled. Dobrý, to je nějaký, jaký nás pozdravil. Uvidíme teda. Takže jedem dál. Jaký máme vůbec to? Majáky? Jo, máme. Takže my jedeme hurá na trajekt teda. Vlakem nepojdem, přes Calais nepojdem. Když jsme v tom Holandsku, tak to vezmeme přes Rotterdam. Tady ještě ne. Ne, ty vole! Co to dělá? No jo, poškození 1%. My to teda, teďka to teda dělalo samo teda. No jo, takže máme poškození, nevím čeho. No nic no, tak jsme si malinko zablbli. Kaš. Jo, poškození, procento. To nic no, tak to bude dobrá práce. Aspoň dobrá práce. Získáme 1 500 000, ale získáme nějakých možná o 100 000 míň. Dobrý. Teda nevím, co to tam vyvádělo. Abych pravdu řekl, sice řídím to, nebo ovládám to na klávesnici. Abych mohl třeba zajet nějako třeba doleva, tak musím to docela zmáčknout. Sice nemoc, ale musím. Ale já jsem se něčeho vyrotknul. Takže tam je to nějako, nevím co to bylo, ale prostě to samo. No nic no, nebudeme to hrotit. To si nepomůžem, koukám, že už se blížíme na přístav, protože už se tady začínají objevovat další lidi. Mm-hmm.
Takže máme ještě 460 km, z toho bude minimálně 300 km, bude, počítám, ani nevím, kolik tam je vody. 150 km. Lavanč. Teďka fakt, abych řekl pravdu, vůbec nevím, kolik, jak je široký ten záliv. Liège zase. V tom městě jsme byli. Takže směr Rotterdam. Ale vypadá to, že tohle si radši necháme trošku odjet. Ani nevím, kdo to je. Takže se zajedeme do toho pomalejšího pruhu, protože tady už to bude stejně samý takový hráč, takže stejně nemáme moc šanci to předjet. A stejně to laguje, takže už se blížíme k přístavišti. Uvidíme, uvidíme. No, už to tady přibývá hráčů. Už nás tady 10 teda se mnou i. Co je? Tak jeď. Ty nějako, ty někam spěcháváš, kamaráde. Takže co? Takže se blížíme k přístavu, protože už tady nějaké město. Zřejmě to bude ten Rotterdam. Tento vypadá, že ho tam chce smíst. Teda uvidíme teda, jestli se mu to povede, nepovede. Počkej. Tak to teda nevím tady. Ty, už tady je 20 lidí. Počkej, kam jdeš? Kam jdeš? Tam já nejedu. Ty si tam jeď, já tam nejedu. Já stěhnu do Anglie. Co? To je v prdeli. Koukám, že chtěl jsem mít teda 61 milionů, ale asi to mít nebudu, protože už na to nemám nárok, protože když odečtu pokuty, poškození nákladů, oprava auta, takže budu rád, když tam budu mít 60,5 milionů. Ale ty Ricardo, nebo Ricardo, teď se tam to i objevilo. Abych pravdu řekl, to i jsem tam moc dobře neviděl. Nevím, nevím teda, ale asi tě předjedu. Prostě ty nějakou moc rychle nejedeš. A ne, trotně do ucha. Dobrý. Že toho Richarda necháme jet, nebo Richarda, ne, Ricardo. Ricardo. Takže kde to jsme? No, to je zřejmě nějaký kanál, to je asi jezdí lodě. Tady je jakoby nad náma. Zřejmě teda říkám, neříkám, že jo, ale vypadá to, že jo. Takže co? Jo. Tady je docela dost lidí. Ne, docela dost, ale je tady pár lidí.
tohle už asi odmítám zdravit, to bych tě musel zdravit teda úplně, což jako nechci. Oni nás ty nějaký nezdraví. Jo, štám tohle. A teď to je 28 lidí. Takže nevím, nevím teda, jestli tohle vůbec bude ukočírovat. Tak co je? To nějako nechtělo jet? Uvidíme teda, kam teda ten pojede. Teď tady je 40 lidí. Teda se mnou 41. Teď už 42. Musíme si počkat, kam teda ten pojede, protože my musíme jet doprava. Takže zřejmě pojede taky doprava. Pokud teda jede na trajekt. Jo, ale že by odbočoval, to teda ne. Tak teďka teda vůbec tam nevidím. Já si musím tu kabelku dát pryč, protože tam vůbec nevidím. Skrz ní. Takže jedem. Jo, tady jsme už byli v tomhle přístavu, ale... Takže se pokusíme tohle Lukase předjet. Jinak teda nevím, nevím teda. Pokud teda... Uhni se, prosím tě. Nech mě odjet, prosím, nech mě odjet. Prostě mi se to strašně laguje, nebo se nám to laguje oběma. Určitě se to laguje oběma. Takže jdem. Jo, se přístavu. Teďka tady teda, jestli nás to hodí do více přístavů, takže si budeme muset teda někde zjistit, do jakého přístavu chceme, abychom neměli nějakou třeba ještě 300 km objížku. Teď doufám, že tam opravdu někdo nepojede, protože já tam vůbec nevidím. Já už tam jde, jsem to říkal. Dobrý. Takže my tady uvidíme teda, pokud nás ta země neojede. Jo, taky že mě o nás ojebal, takže uvidíme, kdo tam bude dřív. Ale asi tam bude dřív on, protože my mu teďka musí dát přednost. To je blbec. Pane bože. Ach jo. Teďka nevím teda, kde to je to jsme, teda vůbec nevím, kde ten... Jo. Takže kam jdem? Ne, myslím, že to je ten, protože my musíme jít tam dolů. Takže už máme teda poškozený taháč teda dost. Takže my jdem dál. Tady se teda podíváme, kam máme jet. Nebo kam máme jet. Koukneme se, jak máme poškozený taháč. Protože měl jsem ho asi na 3% poškozený a tam ten blbec nás... Já jsem někdo pozval do hry Team Fortress. Kamaráde, já hraju jinou hru. No nic, no máme prostě poškození. Máme poškození taháče i nákladů, což mě jako docela mrzí. Že se mi to tato nepodařilo splnit.
počkej, ty nějako tady pálej. Místo, aby si teda... Místo, aby se podívali, jestli něco nejede, tak oni to normálně našijou bez rozlínutí do křižovatky. Takže nám zbývá nějakých 82 km. Což už snad přežijem. Teda jenom se zvědali, kolik nás strhnou. Když budeme počítat, že máme 1,5% poškození, takže to zaokrouhlíme na 2%. Náklad má hodnotu 1600, takže 1002% nebo 1 600 000, 2% z toho, to já nevím, tak to by mělo být snad nějakých 150-160 000, co nám seberou. Čekaj, 1% z milionu, to je 100 000, 10 000 by mělo být 1% z milionu. Takže bych měl platit 20 000, ale to je blbost, oni nás teda skrohnou víc. Minimálně nás skrohnou o 150 000, no, počítám. Když to hodně přežiju, jinak o 50 000. Takže jedem. A má to ještě 45 hodin, což vlastně tady ten čas nefunguje. Muďáku. Takže si budu muset pak zajít do singlu, aby se to trošku ten čas pohnul. Uvidíme. Cože, já už to mám 69 milionů. Kolik jsem tam vůbec měl? Když jsem vyjížděl. Já vůbec nevím. To bylo, myslím, že nějakou 68 milionů a půl, že bychom přijeli nějakou... Že by nám zaplatili zaměstnanci. Nebo vydělali zaměstnanci, takhle. Abych teďka pravou řekl, vůbec jsem si to nevšimnul, že bychom někde něco přijali. A pokud jsme něco přijali, nějakou tu výplatu, nebo výplatu, furt říkám výplata, si říct, pokud nám zaměstnanci zaplatili, to teda nevím teda. Uvidíme, já se pak podívám, až to skončím. Takže se pak podíváme. Nebo vlastně nepodíváme se, já se podívám já. Ty se pak podívej. Já si to video takzvaně dej na začátek, kolik jsme měli. Sice tam bylo minimálně dvě pokuty za rychlost, myslím, že tam byly. Což je nějaký 26 000, nějaký minimálně okolo 20 000 počítám, jsme čipovali za naftu. Takže počítám, že 50 000, že jsme to za ně dneska utratili za blbosti. Máme to už 13 km, což už je de facto kousek, ale stále to ještě nemusím dovíz v celku. Takže si opět vyvoláme tu tabulku. Takhle. Abychom viděli, kdo je kde. Jo, v tomhle městě už jsme byli. Tady je ten úsek, kde to věčně opravujou. Takzvaně už několik měsíců. Pořád tady je radar. Několik měsíců. A vždycky jsem tady... Co děláš? Kamaráde, když jedeš ve špatným... Ty jedeš špatně.
teda nevím, to jsi si nějako špatně najel někde. Ježíš Maria, no. A já jsem taky vůl. Takže my si tady budeme muset otočit. Někde. Teda nevím teda kam, ale... Nebožky, já se tě otočím na kruháči. Což by jako nejnovší. My si musíme dostat zpátky. Protože jsme to vlastně dobrý. Už nás to přesměrovalo. Takže se otáčet nebudeme. Ale někde jsme špatně odbočili. No. Takže červená. Máme tu ještě 3 kiláky. Uvidíme, jestli tam vůbec fakt ještě jedno, jestli tam vůbec dojedem. Protože tato cesta byla docela strasti plná. Místo 1 570 000 jsme rádi, že nám zbyde z toho 1 200 000. Ale i tak je to dobrý. Dostaneme se přes 70 mega. Tady fakt úpravu nevím, kolik už tam bylo. Počkej, jak je možný, že tam nebylo 68 milionů a něco. Je tam bylo 58 milionů. Fakt si nejsem jistý. Teďka už na to koukám, protože mám asi už 7... Pardon. Mám asi už 7 nebo 8 zaměstnanců. Většina z nich už je takzvaně na dost vysoký úrovni, tak de facto. Takže, že by mě tolik zaplatili? Ale fakt neříkám, že to tak je, ale nejsem si fakt už jistý. Tak počkej, tady někde by musel odbočit, nevím kam. Smírka je tady, takže my to vezmeme tudy. Ale samozřejmě jsme si zase špatně najeli. Měl jsem si trošku víc najet. Dobrý. A teďka se musím kouknout, kam to vůbec chtějí. Tamhle to nechtějí. Tamhle to chtějí. Ale tohle se nedá objet. Takže to musíme... jít tudy. Je tady nějaký Pepa. Jo, to půjde. Tady se takhle stočíme. Možná. Počkej. Ty musíme úplně ostrej. Ne! Toto. Co to tam je za tato? Za ksinl. Takže my to necháme tady. Pokusíme se tam tak couvnout. Dobrý. To není dobrý. Je úplně špatný. Úplně špatný. Ale uvidíme, zkusíme to. Dobrý, ono to uznalo. Takže odpojíme to. Tak, uspokojivé. Takže to je... minus 130 tisíc, jsem to říkal. Takže jedem. Tohle pozdravíme. A počkej, my ho necháme vyjet, protože koukneme se, co tady je za nabídky.
Jestli by se tady něco nedalo chytnout za kšeft, co je? Jo, to už to funguje. Takže my jsme tady toho Felixstowe. Máme tu nakladáč Digger 2 miliony. Polska sebe, to jsou sami takový docela velký vzdálenosti. 1500, to je, počkej, máme to vůbec tady z tohohle? Máme. To je všechno takový dlouhý trasy, teda, abych to už řekl, moc dlouhý trasy se nejka nechce jezdit, nebo nechce se mě jet, protože jsme teďka měli docela mnoho, hele, 25 tisíc. To je všechno skvělý. To převodovky upsala. Já jsem dlouho nebyli. No nic. My si teda, nebo můžeme něco vzít, uvidíme. Zkusíme to znova. Takže se najdeme do toho. Do tohohle. A my si tady vybereme tohle traktor 1 800 000, počkej, to je 1459, tohle je, myslím, že tohleto, ne tohleto, to si nelíbí víc. Takže my, ne my, ale to si necháme asi na příští video. Takže tady se sama rozloučím. Pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát like, po případě odběr. Pokud máš nějaké připomínky, tak to napiš dolů pod video. Samozřejmě slušně. A už se sama loučím, takže u dalšího videa.